Jo, to. Proč by to... To načti se astrovek. To je docela velký. Hele, sigo. Počkej, ukaž mi to. Já ho mám v ruce. No, zase máš další obták. Dobře, čau. Ahoj. Menší průzkum, no. Jo. Hej, to není, co jsem postavil. Co jste s tím udělali? Já jsem se přišel vytvořit, když jste spolupracovali, no.